Film Vlny režiséra Jiřího Mádla zaznamenal obrovský úspěch. Tento český snímek, který mapuje dramatické události Pražského jara a invaze vojsk Varšavské smlouvy do Československa v roce 1968, byl nominován na Oscara v kategorii Nejlepší mezinárodní film. Film si svou cestu za mezinárodním uznáním zahájil na festivalu v Karlových Varech, kde získal cenu diváků a ohromil kritiky. Díky autentickému zpracování historických událostí a mistrovskému vyprávění se stal favoritem sezóny. Vojtěch Vodochodský, Táňa Pauhofová a Stanislav Majer podali výkony, které si získaly nejen srdce diváků, ale i odborných porot. Jejich postavy zosobnily odvahu a odhodlání v temné kapitole naší historie. Děj filmu sleduje zaměstnance Československého rozhlasu, kteří se v srpnu 1968 rozhodli vysílat necenzurované zprávy navzdory okupaci. Tento silný příběh o odvaze a boji za pravdu rezonuje i dnes. Režisér Jiří Mádl k nominaci uvedl: tento film není jen o historii, ale také o hodnotách, které nesmíme zapomenout. Je to poděkování všem, kteří bojovali za svobodu. Konkurence je tvrdá, ale kritici věří, že český film má reálnou šanci uspět. Oscarové ceremoniály proběhnou 10. března 2025. Bez ohledu na výsledek už nyní mohou být Vlny označovány za jeden z nejvýznamnějších českých filmů posledních let.